pondělí 29. září navštívil Hlinsko na pozvání zástupců občanské iniciativy Změna k lepšímu a místní organizace ČSSD hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Při své návštěvě vysvětlil důvody, proč bylo Hlinsko a Hlinecko zařazeno mezi problémové regiony Pardubického kraje. Nejenom město Hlinsko, ale celý mikroregion obce s rozšířenou působností Hlinsko patří mezi problémové regiony z toho důvodu, že je zde dlouhodobý úbytek počtu obyvatelstva. Lidé odtud cestují za prací do vzdálenějších míst a spolu s dalšími regiony Králicko, Moravskotřebovsko, Svitavsko, Českotřebovsko, právě Hlinsko patří mezi ty, které si zaslouží zvláštní pozornost. A my jako Pardubický kraj jsme se rozhodli v příštím roce zřídit zvláštní grantový program, který by byl na podporu především vzniku nových pracovních míst a zaměstnanosti. Jako reálnou cestu k vytvoření podmínek pro růst zaměstnanosti v Hlinsku vidí hejtman využití areálů bývalých průmyslových podniků. Tady existuje celá řada podpor také z evropských fondů a myslím si, že jak evropské fondy, tak městský rozpočet, tak krajský rozpočet se mohou vzájemně doplňovat a díky tomu se mohou podařit i poměrně velké projekty. V každém případě je potřeba prověřit i další zdroje, nejenom krajský rozpočet, ale já jsem přesvědčený, že to je cesta. Tady je nezastupitelná úloha samosprávy města, která musí přijít s konkrétními myšlenkami a projekty, protože ty takzvané brownfieldy, to znamená opuštěné průmyslové areály, se musí řešit ruku v ruce opět s vedením města a my jsme připraveni na debatu. Ostatně právě v tomto případě jsme zřídili ten grantový program, který může pomoci například při výkupech pozemků, při projektové přípravě, čili tady se nabízí celá řada možností. Hejtman zmínil i další problémy, které se týkají především zanedbané infrastruktury. Hlinecko má zanedbanou infrastrukturu v silnicích 2. a 3. třídy. Ten stav je tady skutečně katastrofální oproti jiným částem kraje a my se chceme v příštím roce již soustředit právě i na Hlinecko. Z toho důvodu jsem zadal přípravu například rekonstrukce silnice 2. a 3. třídy Hlinsko-Kameničky a Kameničky hranice kraje, protože to jsou, řekl bych, v tuto chvíli komunikace v nejhorším stavu. Samozřejmě hodláme pokračovat v rekonstrukci silnice Dřeveš silnice. Dalším tématem, o kterém hejtman Netolický v Hlinsku hovořil, byla možnost návratu středního odborného školství. Odborné školství musí jít ruku v ruce se zaměstnavateli. To znamená, musí zde být konkrétní poptávka po konkrétních oborech a v té chvíli samozřejmě kraj je připraven debatovat na toto téma. Ve chvíli, kdy máme konkrétního partnera, a to nejenom jako místní samosprávu, ale také podnikatelský sektor, tak v té chvíli ta debata je možná.